Jo, dobré poledne. Já si vyzkouším, jestli funguje to. Tak já jsem Jana Skopalíková, nejsem teda nepříznivec, ale jsem dokonce člen Pirátské strany. A dneska vám tady budu chviličku povídat o tom, nejen o svapování, ale přidala jsem ještě akciklaci a nazvala jsem to Dejte věcem druhou šanci. Je tu někdo, kdo už slyšel, co je to svap, nebo se třeba svapu účastnil? Výborně, tady spousta lidí, tamhle v zadních řadách už se účastnila, takže pro vás to nebude nic novýho. O apcyklaci jste slyšeli, nebo apcyklace, downcyklace? Tak tady ruce nevidím, tak třeba aspoň něco novýho pro ten zbytek, co už ví, co je to svapování, bude. A posuneme se dál. Tak, dneska vlastně v rámci těch přednášek Zero Waste jsme tady měli třeba o té ekoškolce, že jako se děti učí, aby prostě nenosili si svačinku v těch různých sáčcích a nosili to třeba v krabičkách a neprodukovali ten plastový odpad a tak. Nebo třeba tady odpoledne pak bude ještě vlastně o kompostování a podobně. Nicméně já jsem to pojela trošku z jiného úhlu pohledu, co dělat třeba s tím, co už máme doma. Protože každý máme určitě doma spoustu věcí a občas se nám stane, že třeba prostě něco jsme si koupili, chvilku jsme to používali, nebo prostě ani ne, jsme se třeba jednou vyzkoušeli a pak už to třeba leží ve skříni, nebo třeba jsme dostali nějaký nevhodný dárek, nebo třeba knížku jsme si přečetli, líbila se nám, ale třeba číst ji znova nepotřebujeme, nebo třeba si nám stačí půjčit v knihovně a podobně. A tyhle věci nám doma prostě leží, že jo? Asi každý má doma nějakou, jakože, nějaký věci, kterým tam leží a prostě nepoužívá je. A co dělat s tímhle s tím? Protože třeba vyhodit je to škoda, že jo? Kdybyste to chtěli prodávat, tak když jako chcete prodávat oblečení někde třeba jako za nějakou menší částku, tak vám to stojí strašně moc energie, že prostě musíte to vyfotit, změřit to, pak se bavíte teda s tím člověkem a znovu to třeba fotíte, přeměřujete, posíláte to, já nevím co. A máme to takové jako jednodušší věci, jak teda jako tyhle ty oblečení nebo ty věci, co nepotřebujeme ještě třeba jako použít, dát tomu nějakou jako druhou šanci, aniž bychom s tím třeba strávili tolik úsilí, nebo aniž bychom to třeba vyhazovali, nebo když to ještě nechceme dát na charitu a podobně. Budeme se teda zabývat prvně svapováním, což znamená jako vyměňovat věci něco za něco. Je to na základě toho, že jako každý máme teda nějaký přebytky a třeba jsou lidi, kteří něco nabídnou, a ti další se to pak jako vezmou a takhle se to vzájemně vyměňujeme a je to prospěšný vlastně pro oba, nebo mělo by. Vlastně u nás je taková průkopnice toho svapování Lucie Poubová, která to vlastně začala tady svapovací jak akce, tak i třeba skupinu na Facebooku propagovat tak zhruba před 3 rokama. Buď máme dva jako takový typy, buď ty svapovací akce, anebo jsou třeba na Facebooku skupiny. A tyhle ty dva druhy svapů se trošku liší v tom, že vlastně na tu akci, někdy teda uspořádá akci, tam přinesete ty věci, které nepotřebujete, typicky prostě oblečení, knihy a podobné. Necháte je tam, oni si třeba jako rozstřídí, dají je do různých stojanů a podobně. A pak si to tam jako projdete a ty věci třeba od jiných lidí, co přinesli, a nechtí je, tak vy si vlastně můžete zase jako odníst, že jako něco přinesete a něco si můžete odníst. Nebo třeba můžete přijít a odníst třeba jednu věc a můžete si ale odníst třeba plnou IKEA tašku, když víte, že to jako použijete a bude vám to k něčemu dál sloužit. Nebo naopak prostě můžete přinést plnou IKEA tašku a můžete si odníst třeba jednu věc, když víte, že prostě toho máte hodně a potřebujete se věcí spíš naopak zbavovat. To jsou ty svapovací akce. Můžou být takhle prostě třeba jedno odpoledne, nebo teď někdy v listopadu, nebo kdy proběhl dokonce i týdenní svap, že fakt jako na jednom místě probíhal ten svap celý týden, bylo k tomu i doprovodný program a podobně. A v pondělí tam samozřejmě byly jiné věci než třeba v pátek a člověk tam prostě jako mohl chodit několikrát a dívat se, jako co tam zrovna je za věci a jestli se mu to líbí a podobně. A nebo právě ty facebookové skupiny. Tam máme třeba Svap práce, což je asi největší facebooková skupina, která má teď kolem 60 000 lidí. Združuje vlastně především Pražáky a lidi z blízkého okolí, protože těch svapovacích skupin zatím tolik není. A tam vlastně to funguje tak, že člověk nafotí ty své věci, popíše je a řekne třeba, kde by bylo možné předání a co si za to plus minus představuje.
A to tam jako vysí, že jo, a pak se mu ozývají ty lidi a domluvá se s nima na ten termín toho předání a přesně, za co to teda ten člověk vyměnil. Že tam vždycky vidíte, jako co už si jako s tím člověkem vyměníte, dohodnete se a podobně. Ta skupina SWAP Prague má teda kolem 6000 lidí, pak je ještě, myslím, SWAP Kladno, která má necelou tisícovku, a nově asi Český Budějovice, ještě který mají asi kolem 50 členů. Nicméně vznikají další ty skupiny. A je to super, protože čím víc vlastně lidí v té skupině je, tak tím je větší šance, že se to někomu bude líbit a že vám za to nabídne něco, co vám se teda bude hodit a co si tak jako představujete. A fakt, když tam člověk jako dá nějakou tu fotku, tak za prvý se tam hodně rychle točí, jak je tam hodně lidí, tak se hodně jako přispívá, za ten den je tam spousta příspěvků, tak třeba i to rychle mizí, že prostě třeba za hodinku, za dvě už vám napíše člověk, že by o to měl zájem a dohadujete se kdy a kde se teda třeba potkáte a co vám za to dá a podobně. Nemělo by to být, že byste si přáli třeba něco úplně strašně speciálního, co ten člověk musí koupit, mělo by to být něco jako obecnějšího, co ten člověk jako může mít doma, že třeba chcete nějaké jako přebytky, nevím, z zahrádky nebo zavaření nebo něco takového, a ten člověk jako vám řekne, já nevím, mám třeba okurky, ale neřeknete si, že chci přesně tuhle věc, protože tam je jako menší šance, že to někdo má, anebo větší šance, že by to musel jít koupit, ale to pak jako trošku popírá ten smysl toho swapu, že jsou to jako vzájemné přebytky jak jednoho, tak toho druhého. No a pak ještě vlastně existuje skupina Food Sharing Prague, kde jako zase, že jo, nechceme vyhazovat jídlo, takže když mají doma lidi přebytky jídla, který už jako nechcou, tak to nabídnou tam a pak často se zase objeví někdo, kdo si pro to rád třeba přijde, vyzvedne si to a prostě sní to. Tak, co bych tomu řekla, jo. Jinak na těch swapovacích skupinách a tak je to spíš asi jako dámská záležitost. Pánů je tam menší množství, možná spíš proto, že dámy se jako občas těch věcí to nebojí zbavovat a prostě to, co už nepoužívají, poslat dál. Třeba u pánů mi přijde, že ti rádi věci hromadí, že jsem slyšela, že jako lidi mají doma třeba tři foťáky, jako stejně používají pak pořádně jeden, nebo mají tři vrtačky, a když jsem se jako zeptala, proč teda jako se třeba tak dvou někomu třeba nedaruji, nezbaví se, tak to mi bylo řečeno, no já v každý mám jiný vrták a je přece pro mě jednodušší použít jinou vrtačku, než vyměňovat vrtáky, ne? Tak jako někteří lidi prostě jako rádi hromadí a přijde mi, že to spíš jako ta pánská část populace. No a taky se kromě oblečení, který jako jede na těch svapovacích skupinách ve velký míře, tak se vyměňuje hodně kuchyňský nádobí, i různý, já nevím, třeba jako roboti, nebo třeba sušička, domácí pekárna, tak tam můžete sehnat. Dokonce třeba i, já nevím, pračka tam byla za odvoz, tu ku podivu inzeroval muž, takže muž zřejmě nepotřebuje mít doma dvě pračky, ale tři vrtačky se vždycky hodí. Takže jsou tam i jako takhle třeba nějaká elektronika a podobně. A nebo i hodně věcí třeba pro děti, že jo. Děti hodně z toho vyrostou, takže pak se tam swapuje prostě dětské oblečení nebo podobné věci, které už prostě třeba ta maminka nevyužije, protože dítě je větší a už má jiné potřeby. Tak. Kromě swapů, které můžou být obecní, teďka mluvím vlastně o těch víceméně událostech, na nějakém konkrétním místě, kde se teda ty lidi sejdou, přinesou ty věci a zase si jiný odnášejí, tak ty svapy můžou být tematický. Co jsem zaznamenala, tak se třeba byl svap knih, nebo svap doplňků z IKEA, co si můžete koupit vlastně v IKEA, nebo právě to dětské oblečení. A ještě taková zajímavost, teďka vlastně na té skupině facebookové vznikla i tabulka, která se jmenuje Svap služeb, takže nemusíte swapovat jenom jako věci, ale do té tabulky se lidi zapisují a píšou tam třeba, já nevím, jsem kadeřnice a za tu svoji službu bych třeba vyměnila něco jiného, třeba, já nevím, hledám švadlenu. Jo, takže se vlastně začala i dělat taková tabulka, kde člověk může swapovat služby, že to nemusí být jenom jako o věcech, ale může si vyměňovat i služby. Tak, co Piráti a svap? Tak Piráti už se vlastně do svapu zapojili, uspořádali několik akcí. Tady se můžeme kouknout, že vlastně v minulém roce byl svap v Pardubicích a v Chrudimi. To jsou tady ty dvě fotky. Pak v lednu tady v Pirátském centru byl svap teda v Praze. A pak ještě předvánoční svap byl s Ivanem Bartošem. Tak, tím jsme tak nějak ukončili svap.
podíváme se na recyklaci, upcyklaci a downcyklaci. Tak recyklace to slyšeli asi všichni, že jo, to je nějaký jako zhodný využití dané věci, ale pak můžeme mít upcyklaci nebo downcyklaci. Když se kouknu na tu upcyklaci, tak je to vlastně jakože využití znovu, ale s tím, že ty věci dám nějaký jako nový rozměr, jiný využití a podobně. Naopak downcyklace je takový jako snížení té hodnoty té věci. Takže třeba, když si vezmete tričko, který už jako třeba jste nějakou dobu nosili a už ho nosit nechcete, tak downcyklace je to, že ho prostě rozstříháte třeba na hadry a používáte to na vytírání doma, a upcyklace je, že z toho prostě to rozstříháte a ušijete z toho třeba jako pytličky na ovoce nebo nějakou tašku a podobně. Docela dobrý materiál jsou třeba rifle. Riflovina je taková jakože hodně tvrdá a vlastně když máte rifle, tak se vám ošoupou většinou v některých místech jenom a pak jiné části zase zůstávají v pohodě, takže stačí pak prostě jako odstřihnout ty části, co už jako jsou špatný, a z toho zbytku si můžete právě ušít třeba nějaké taštičky nebo i různě jako třeba kabelky se z toho šijou nebo povlaky na pološtáře a podobně. Podobný dobře využitelný materiál jsou třeba flanelové košile, z toho taky třeba povlaky na pološtáře a podobně není problém. Pak třeba mě zaujal tady na Wikipedii, to bylo obrázek, jak se dají využít palety. Určitě, že jo, pirátům chodí pirátské listy na těch paletách, tak když si jich pár sezbíráte, tak z toho můžete mít třeba nějaký jako prostě hezký nábytek, lavičku nebo stolečky a podobně. Tak, teď dalších pár takových nápadů, co se dá jak využít. Tak třeba starší tričko, že jo, když už máte to tričko, který vlastně je v nějakým lepším stavu, tak to uděláte třeba spíš na ten svat. Když už je takový jako trošku opraný a už si říkáte, že jako vy byste v tom už nechodili, tak to můžete udělat prostě pár dalších jiných věcí a využít to jinak. Mám tu tři příklady. Jedna je takhle jako taková síťovka na nákup. Pak to můžete rozstříhat na proužky a pomocí vlastně háčku a háčkování z toho udělat takový jako kobereček, podložku. A nebo pak tady vlastně na té podkladové fotce se to dá rozstříhat na takové proužky. A dá se z toho zase udělat takový kobereček třeba do koupelny. Co tu máme dál, co se dá použít? Tak zase třeba starší ručník se dá rozstříhat, udělat z toho takový copánek a sešít na podložku do koupelny. No a pak tu mám vlastně pár věcí, kterýma bych vás chtěla pozvat na ty workshopy, co budou probíhat asi za půl hodinky, jak vlastně bude obědová pauza. Tak tady začnou workshopy. Jedním z nich je výroba různých jakože tašek a kapsiček na tablety, na telefony a podobně ze starých banerů. Bude to vést Lucie Siřinová. Pak tady vlastně ta podkladová fotka, tak to dělám já ze záclon. Šiju takové jako pytlíčky na ovoce, na zeleninu. Tak to bude vlastně ve stejné místnosti, bude to tamhle v zasadačce. Tak si přijďte něco ušít, určitě to bude zábava. Pak se dá určitě nějak dobře využít papír nebo plast, třeba ze starých knih, tady na té podkladové fotce vidíte, že se dá udělat takové jako krásné růžičky, můžete to mít jako dekoraci, nebo i plast se dá využít. Třeba tady vidíte náušnice od vlastně další workshop lady, která se jmenuje Majne, tak to si taky tady budete moci vyrobit, to bude asi tamhle, myslím. Takže na to taky zvu určitě. A pak tady mám ještě na konci takový jakože netradiční materiály, co se dají použít v upcyklaci. Tak tady vidíte, že jo, jak jsou Piráti, taková ta strana IT, tak určitě máte doma nějaký jako starý diskety, tak z těch se dají udělat takový jako květináčky, nebo třeba natušky takový jako stojánek, že jo. To mi přišlo taky zajímavý. Pak třeba korek se dá docela dobře použít. Z toho tady máme třeba korkový srdíčko, anebo třeba na vánoční venec se dají prostě dát ty zátky, takže jestli třeba hodně pijete víno, tak si můžete pozbírat a udělat si pěknou dekoraci. A nebo třeba tady další takový netradiční upcyklační výrobek je tady ze skateboardu tak nějaký jako strunný nástroj. No, to je ode mě asi tak všechno. Já vám děkuji za pozornost a chtěla bych říct, abyste dávali věcem nějakou druhou šanci. Protože vlastně to swapování, tak ta upcyklace prostě z toho by měli mít lidi radost a
když jako vyměníte s někým třeba věc, kterou už by nepoužijete, a on jo, tak on z toho má radost, a když vy zase něco dostanete, tak zase vy máte radost, že jo, takže to takový, jako, že jo, fajn. A nevzniká odpad.